za kšefty svého manžela? Pojďte do toho a dám vám 10x víc. Tak to beru. Co se to sakra děje? Si odpikává mírný trest. Vítejte v domově pro nevidomé. Díky setkání s výjimečným mužem. Chtěl bych vás pozvat na večeři, co třeba Paříž? Si konečně uvědomí, s jakým člověkem až doposud žila. Už se k mé ženě nepřibližuji. Prostě ti nedokážu věřit. Alec Baldwin a Demi Moore. Jak vypadáš? Proč to prostě nezjistíš sám? V romantickém filmu. Chci tě vidět tak jako ty mě. Slepý. Ve středu ve 20:15 na Joy Cinema.